družstva končit, na můj povel dvouřat nastoupit. Pozor! Vyrovnat. Přímo hleď. Pohov. Dobré odpoledne, vážení rodiče, členové sboru, děti, hosté. Dovolte mi vás všechny zde přivítat na čtvrtém ročníku hasičského slibu. Naše pozvání přijali tito hosté a jsem velmi ráda, že je zde mohu přivítat. Je to pan František Drbohlav, starosta naší obce Příšovice. Poprosím povstat. Děkuji. Paní Ivana Lašová, místostarostka obce Příšovice. Paní Zdenka Štrauchová, tisková mluvčí hasičského záchranného sboru pro Liberecký kraj. Pan Antonín Macášek, je to starosta naší hasičské obce. Je to paní jednatelka, paní Romana Danišová. A zástupce velitele, pan Tomáš Hruška. Ještě neví o tom skoro nikdo, mám tady ještě jednoho zvláštního hosta, ale ten bude v průběhu programu. A určitě to poznáte jak děti, tak i vy. Tak s dětmi jsme si pro vás připravili krátký program, který bychom vám rádi nyní předvedli. A nastává okamžik, kdybych vás požádala všechny povstat a tímto pětním aktem uctít památku všech hasičů, nejenom dobrovolných, ale i profesionálů, kteří slouží nám všem občanům. Následuje modlitba hasiče. Když volám do služby jsem, kde zuří plameny, Bože, dej mi sílu zachránit něčí život bez ohledu na jeho věk a víru. Pomoc mi vzít dítě do náručí před tím, než bude pro něj příliš pozdě, nebo mi pomoct zachránit člověka před hrozným osudem. Dovol mi být ve střehu a slyšet i nejslabší volání a rychle a efektivně oheň uhasit. Chci naplnit mé poslání a dát ze sebe to nejlepší. Chránit každého souseda a majetek jeho. O pane, prosím, pomoc mi být zručný a statečný. Nenech mě nikdy váhat, když existují životy, které potřebují zachránit. Buď s námi hasiči na každé cestě od výjezdu až do návratu. Dej mi sílu a kuráž, když bojuji se smrtícím požárem a buď se mnou, když provázím dítě skrz temný kouř. Pane, vkládám moje bezpečí do tvých rukou, ale v chaosu a nebezpečí mi pomoct jednat s nesobeckou odvahou. Pokud podle tvé vůle musím ztratit život svůj, prosím a chraň děti moje a ženu mou. Amen. Amen. Děkuji vám, posaďte se. Teď přistoupíme k programu mladších dětí. Družstvo starších vpravo po. Odchod směr kuchyňka. Krištof a Tereza. 3 plus 4. Žíle ze duchovky se učíme, špalíky se trefit snažíme. Tereza Nováková, Matěj Picek. 3, 4. Orientovat mapu na sebe a určit značky na mapě, to není jen tak, to každý hasič musí znát. Natália Kruška. 3, 4. Zdravovědu. Zdravovědu naučit se musíme, ruku a nohu ošetřit umíme. Štefan a Marisa.
Tři, čtyři. Pět uzlů uvázat se učíme a hodně se snažíme. I když nám to nikdy nejde, úspěch časem také přijde. Martin Kovář a Honzarušek. Počkej, tři, čtyři. Přelez 3 metry lana, to je fuška, nesmím spadnout jak ta hruška. Tadia, Štěpán a Ondra. Tři, čtyři. Určí hadžinské značky, to je sranda, ale určit čím, že jsou havší, to zapláci. Toto byl program mladších dětí, já ti Pavel poprosím rekvizity. Družstvo mladších, vpravo v bok, odchod směr kuchyňka. Pavle, jsme připraveni? Poprosím. Družstvo starší, řad nastoupit. Pozor, vyrovnat. Přímo, leď. Pohov. Děti vám nyní přednesou hasičské desatero, možná je to taková staročeština, tak se tomu nedivte. A poprosím Pavel a Sabina. Tři, čtyři. Nehledej v dobrovolném sboru hasičském ní zisku, ní slávy, nýbrž jen povinnosti bratrské pomoci v neštěstí. Děkuji. Čili hasičským dobrovolníkem, buď tím celou duší a celým tělem. Nemáš-li dobré vůle, nejsi dobrovolníkem a jsi dobré věci na obtíž. Honza Matyáš. Na mikrofon. Tři, čtyři. Buď obětavý a statečný, ale jednej vždy s rozvahou. Zbytečně nevydávej se v nebezpečí a dbej v činnosti hasičské svého zdraví. Samuel Akery. Tři, čtyři.
sily činovníkem, nevypínej se nad jiné, ale pamatuj, že ti, kteří tě zvolili, očekávají od tebe činnost zvýšenou a všechny přednosti těla i duše. Dominik, Tereza a Adam. 3, 4. Bratři své považuj za rodné, sily vzdělanější, nepohrdej jimi, ale hleď se jich poznést. Pamatuj, že na hasičském dobrovolníku se žádá povaha přímá, šlechetná a vlastenecká, po spolitém jednání počestná a vlídná. Nikola, Radim. 3, 4. Užitečnost hasičského zřízení dokazuje se lépe skutky než slovy, ale zájmy hasičské dlužno vždy a všude slušným způsobem hájit. Honza, Matyáš. 3, 4. Nevyvolávej je předchouku různic, sporů a pohoršení, ale přičin se kvůli dobré věci, aby všeliké neschody přátelským způsobem zamezil nebo smířil. Samuel, 3, 4. Máš-li na sobě čestný stejnokroj hasičského dobrovolníka, pamatuj, že nevhodným způsobem a chováním nespůsobíš hanbu jen sobě, ale zařízení, jehož odznak nosíš. Dominik, Tereza a Adam. 3, 4. Jsi-li členem hasičské dobrovolnosti, pak se tímto desaterem přijď a pak budeš dobrým hasičským dobrovolníkem. Tak, já dětem děkuji. Vy se běžte stoupnout tam kamar. Poprosím mladší děti, jak jsou seřazeni, tak poté na nástup. Tak ať to máme kompletní. Družstva dvou řad nastoupit, pozor, vyrovnat, přímo hleď, pohov. Teď bude následovat písnička od Michala Davida, my jsme ten správný tým, kterou nám přijde zaspívat naživo Michal David Revival, neboli Honza Bartoš, já mu teďka předávám mikrofon a poprosím hudbu. My jsme ten správný tým. Vysáhnout si chceš, kam si tvým nedosáh. A víš dobře kam a s tím. Tak můžeš pak mít. Tak pau de por
byla to náhoda, byla jsem na koncertu Michala Davida, zpíval opravdu s Michalem Davidem na pódiu, já mu tímto děkuji, že pro nás to... Já taky moc děkuji a hrozně moc obdivuju děti, protože jsme to opravdu neměli nacvičený, možná to někteří nebudete věřit, ale my se vidíme poprvé v životě, dneska, teďka, takže děkuji vám taky. Samozřejmě bylo to pro překvapení i pro ostatní, vědělo o tom asi 4 lidi, což jsem byla já a pan Bartoš a tamhle pan zvukař. Poprosím rekvizity na slib. Nyní poprosím zástupce hasičského sboru pana Antonína Macáška a paní Romanu Danišovou. Hned se přinesou rekvizity. Já ještě teda. Vážení přítomní, dovolte mi vám představit naše nové hasiče, kteří budou letos skládat slib. A jsou to Matěj Picek, Natálie Mikešová, Anna Mrkvičková, Matěj Heller, Štěpán Mrkvička, Ondřej Wilhelm. Ruku na srdce. Slibuji na svou čest. Slibuji na svou čest. Že budu plnit a ctít. Že budu plnit a ctít. Zásady a cíle mladých hasičů. Zásady a cíle mladých hasičů. Děkuji vám, ruku dolů a ještě postavte se, nebo stojte v řadě. Takže pan Kej Picek. Děti, vám předáno hasičské tričko, tímto se stáváte oficiálním členem našeho týmu hasičského, protože všichni mají naše krásná červená trička. Tímto děkuju rodičům, že jim je jste ji zakoupili. A Natálie Mikešová. Takže byla technická, že jsem neřekla Anička Mrkvičková, že dostává pamětní list, teďka dostává Matěj Hellerovu. Štěpán Mrkvička, máme tady sourozence. Nejmenší člen teďka. Ondra Wilhelm. Já tímto děkuju zástupcům sboru. Děti. Otočte si diplomky, nebo pamětní listy, bude focení. Tak, koukejte se do foťáku. Děkuji a můžete se zařadit. Ještě bude následovat poděkování, jenom až mi přinesou rekvizity. Tak, milé děti, tahle ta obrovská taška obsahuje pár překvapení pro vás, pro celý ten náš správný tým. A je to ve spolupráci s naším sborem, tímto jim děkuji, a s vašimi rodiči.
Ráda bych opravdu poděkovala sboru, která vaši činnost podporuje i mě, takže můžeme konat tak, jak můžeme konat, a vy můžete potom dát ty vaše výsledky. A poprosím, tak, značky hasičské značky, a myslím tím, tak. Co je tohle děcka? Tak, můžu vám říct klidně svědomím, že vás čekají dvě nové ve zbrojnici. Tohle určitě poznáte všichni. Tak ten vás tam čeká taky. Úplně nový, se žlavým šroubením. Jo? Tak. A teďka, protože sbor byl opravdu, aby vás motivoval hodný, tak pro každého z vás nechal udělat takové krásné ručníky, kde nahoře je napsáno SDH Příchovice a dole je napsáno každého jméno z vašeho sboru. Já poprosím ještě zástupce tady hasičů, Tomu třeba klidně. Tak, a teď ti to budu podávat, a ať tu motivaci. Víš, to začíná to normálně tak. Tereska, Matěj Picku, pardon, Natálka, Anička, Štefánek, Meliska, Matěj Heleru, Honza Dušku, tak teda ještě není nevzadej. Tak, nechte si to jménama dopředu samozřejmě, tak. Tady je Tadeáš. Pak následuje Štěpánek, tak, Ondra. Romčo, poprosím pro starší, jestli tam vlezeš mezi ně. Tak, Pavel, tak, následuje Savča, Nikola, Radim, tak, Matyáš, vlastně Honza, Matyáš, Samuel, Filip, Dominik, Tereska a Adámek. Tak, děkuju zástupcům sboru. Takže děcka, teďka si přestanete šustit. Ano, je to všechno vaše. Vaši rodiče na to přispěli korunkou. Sbor na to přispěl korunkou. Ti, co jsou noví, je to motivace. Těm starším je to taky poděkování a motivace. Pavle, jménem dopředu. Vidíte to? Tak, nebudu jí vyndávat, protože při svý šikovnosti by mi to určitě spadlo na zem. Víte, co to je? Výborně, tak těch máme 10 nových na zbrojnici, respektive teďka vám ukážu jinou barvu. Přijdou nám, tato je oranžová, a přijdou nám krásné černé s červeným slonem. Slon, který má chobot nahoře, tak nosí štěstí. Koukejte na to. Jo? Tak. Opravdu sbor nám na to přispěl, výborná motivace pro vás. Samozřejmě, protože to bude mít na závěr. Tak, teďka bych ještě poprosila, až to Pavla uklidí, abych na to nezapomněla, je to takové, protože nespolupracuji s dětmi jenom já, ale spolupracují i jiní kolegové, tak poprosím pana Půldu, paní Půldovou a pana Blaška, sem, zde. Nemusíte stát podle velikosti, nebudete mít pozor. A mým takovým osobním poděkováním je taky tento ručníček Václav. A tady je Honza. Já vám děkuju, že to se mnou vydržíte. Zástupci sboru ještě měli předávat panu Medunovi, bohužel se neustavil, asi v rámci toho, že schrabuje sníh někde. Tak, toto, jo, a děcka, na to bych zapomněla, ta taška, tu máte taky od našeho sboru, a v tom budeme právě vozit helmy a různý potřeby, které my potřebujeme. Takže teďka od vás chci slyšet jedno velký, co? Děkuji! Velký pokaz.
Toto bylo z oficiálního programu vše. Já, jestli zástupci sboru mají něco k dětem. Já bych chtěl hlavně poděkovat vedoucím, kteří to vedou. Vám děti vlastně taky a doufejme, že příští rok bude ještě lepší, než bude letošní. Taky hlavně rodičů, ani je tam mozik. Děkuju. Prostě má pan starosta, paní místostarostka. Já už jsem tady byl hodně na takovým krásným programu, ale to byl, nebo dneska byl ještě lepší. Dostali jste krásné dárky, doufám, že si je užijete a budete podávat sportovní výkony při vašich soutěžích. Moc krát vám děkuju a gratuluju za tím. Já děkuju. Děcka, já jsem říkala, že s tím nebudete šustit. Ještě paní Štrouková, paní Lašová, jestli má něco? Dámy, pánové, já bych chtěla poděkovat za pozvání jménem Hasičského záchranného sboru Libereckého kraje. Chtěla bych poděkovat hlavně dětem, popřát jim na té hasičské cestě samé štěstí a věřím, že i když občas na té cestě se objeví nějaký ten hrbolek, nějaká třeba ta kaluž, takže ho zvládnou překonat a přeskočí. V loni jsem dětem dávala takového maskota hasičů Libereckého kraje Plamínka, který tady nad nimi drží ruku. Pro ty zcela nové hasiče jsem dnes přinesla takového dráčka. Zase je to dráček záchranáček, je to dráček, který se děti zase nikdy nedá koupit v žádném hračkářství, v žádném obchodě, je speciálně šitý pro hasičský záchranný sbor Libereckého kraje, nebo mají ho i ty jiné sbory profesionální v České republice a vozí ho vepředu ve svých autech a dávají ho dětem, když se stanou svědky nějaké nepříjemné události. Zrovna včera jsme dávali dva dráčky u nehody, která se stala. A já si tady vyberu nějakého zástupce, třeba Ondrášku, tebe, ty jsi nejmenší, budeš opatrovat toho dráčka. Tak já ti ho tady dávám. Já doufám, že ten dráček bude takovým prostředníčkem. Kdybyste cokoliv měli na hasičský záchranný sbor Libereckého kraje, tak budu ráda, když se ozvete, když mi to dáte vědět a když budeme spolu dál komunikovat. Dětem přeji hodně úspěchů a samozřejmě i vám všem ve sboru děkuju za to, jak děti vedete, za to, co je učíte. Slyšela jsem tady spoustu úžasných věcí a spoustu těch pravých hodnot, na které se často zapomíná, protože musím si já trochu postěžovat, když tady mám ten prostor 2 minuty, když jsem se dostala k mikrofonu. Častokrát se setkáváme s tím, že v té dnešní uspěchané době je spousta lhostejnosti. Lidé nám oznamují dopravní nehody z jedoucích aut, aniž by zastavili, aniž by zjistili, o co se jedná. A zkrátka se někdy stává, že si nevšímáme vůbec toho svého okolí. Tak já bych hrozně ráda děti, abyste byli všímaví k tomu svému okolí a dospělákům hrozně moc děkuju za to, že děti k tomu vedou. Děkuju. Já vám taky děkuju. Ano, ano. Děti, jak se říká? A velký potlesk paní Štrouchové. Já koukám, který mikrofon je zapnutý. Já bych chtěla jménem rodičů poděkovat za práci, kterou odvádí i se sborem, který nám samozřejmě dopomáhá ke všemu. Tady bychom ti chtěli předat takovou drobnost aspoň, abys to s náma taky vydržela se všema s dětma i s rodiči. Musím říct, že květinu, kterou jsem dostala loni, která byla v květináči, tak ještě je živá. U mě se dá říct teda, že to je vůbec co dočiním, ale že je živá a kvete. Živá a kvete. Já děkuju. Teďka poprosím pro děti ještě jenom velký potlesk a pak bude pár organizačních dětí. Děkuji. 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 Děkuji.
Vážení rodiče, teďka bude následovat focení s hosty, focení se sborem a budeme odcházet následně do knázu. Kdo chcete jít s námi, můžete jít s námi, a nebo si, dochází baterky asi, a nebo si můžete dítko zhruba tak za hodinku, než se odsaď dostaneme, vyzvednout. Děti mají placeny za podpory sboru, hranolky, protože máme dva diabetiky tady v kroužku a bylo by hloupé, aby ostatní děti jedly pohár, takže jsme se domluvili, že diabetici hranolky můžou a mají tam placenou 3 deci kofoly. Samozřejmě diabetici budou mít sodovku anebo kolu zero, jak jsem byla poučena. Ano, děti? Yeah. Tak, teďka se mi nerozprchněte, uděláme společné foto se sborem, s hosty, ano. A jinak je oficiální program ukončen a já vám všem osobně děkuji. Jakýkoliv vystoupení v Československu nebo i v Americe, tak vždycky připomínám tenhle kraj, protože málo kdo ví, možná i z vás, že C-čka si vyráběli v 80. letech v Lišným, takže máme to tady kousek v té fabrice, která už dneska bohužel nepolo rozpadla. No a jdeme na C-čka teda. Zbírá Cčka, to je ta léčka, a já jsem o tom nevěděl ani zání Cčka, že zbírá Cčka.